Tak to bych zase tam mohl být já bych to pochválil, mě chutná všechno. A vy třeba vaříte oba, nebo jak to děláte? Ne, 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 to Ríša, vždycky říkám, on nemá chuťový buňky. Ale já taky ne. Taky ne? No tak to má to oba stejně, no. A vy jste taky kouřil dřív? No. Jo? No tak to je z toho, já mu to pořád říkám. Není to z toho, ne. Já i taky říkám, že to není z toho. Já si myslím, že jo, že jste si prostě ty chuťový buňky zničili. Ne, to ale tím pádem já můžu uvařit cokoliv. Já taky, no. A on to všechno sní a pochválí. Já umím pochválit i chleba s máslem. Já taky. Řeknu děkuju, bylo to moc dobrý. No, no. Tak to máme a stejné. Tak to je úplně ideální, že? To je ideální jako manžel. No ale vy si vaříte, Richarde? Ne. Ne, taky ne. Ne, to ne. Já vařím dětem. Dětem? Ale jenom jakoby, že udělám těstoviny v tom hrnečku, že vím, že tam mám dát lžičku soli. A jenom, pak mám, když jsem nemocná. Jenom, když je nemocná. A potom vím takové super omáčce rajčatové, to vykydnu na pánvičku, vím, že tam prostě musím dát dva takové kroužky sýru kozího. Je to takový systematicko-schematický vaření. Ale strašně jim to chutná, takže jsem borec. No oni se bojí říct pravdu a říkají, že je to dobrota. Ne, jim to chutná. Si říkám, oni jsou vyškolený, praktický. Vůbec tomu nevěřte. Autopilot, tohle, to, tamhle, to. A když jdete na přistání, tak se potíte třeba? Jako prase. Ale já tak to bych mohl fakt lítat já. Já doufám, že se nikdo nedívá, ten, kdo mě zaměstnával, protože jsem tímto okamžikem skončil. No to byste skončil. To byste skončil. No tak, a vy jste takovej ten... No vemte si, já chci třeba žaluzie, to je otázka pár tisícovek a tady samozřejmě bazén, že jo. A v tom želva nějaká a tak dále. Sauna. Sauna. No my jsme prostě a víte, že... skromní. Ne, no to evidentně. Že jo. To už, když jste přicházeli, tak jsem si říkal, dva skromňouši jdou. Dva blondiáci z Ostravska, hele. Dva blondiáci z Ostravska. Bazénu máme nejvíc v Evropě, to víte. Mm. V Česku, to je tady národní jaksi sport. Dochází voda teda, ale bazény přibývají. Takže se budete koupat v dešťovce, na to se připravte. Když to dobře dopadne. A vy to budete mít tady někde na Ostravsku? Hmm. Jo? Hmm. Já se vracím ke kořenům do Třince. Do Třince? Aha. Jo, já jsem vlastně v Ostravě byla i z toho hlediska, že jsem studovala vysokou školu a tím, že teda už je díky bohu ze mě zpívající inženýr, tak jsme se rozhodli vrátit se buď jako k mojí straně nebo k Rendovi, což je Kopřivnice. A byl ten kompromis doma, ona chtěla kočku, že jo, on chtěl psa, tak udělali kompromis a koupili kočku, no. Tak já jsem chtěla do Třince, Renda do Kopřivnice a kompromis Třinec. Abyste pak spocenej přistával. Zavřenýma očima, že jo. Zavřenýma očima. Ale, a vy lítáte jenom s těma soukromýma lyskáčima? Jenom s těma malýma. Mm. A uměl byste letět s nějakým normálním letadlem? Jasně. Jo. Jo. Já si myslím, že tam asi ten princip je stejný. Akorát... Asi. To by se zjistilo asi během letu, no. Tak asi jo, ale neznal bych konkrétní ty parametry toho letadla, protože každé letadlo je svým způsobem jiné, ty rychlosti jsou jiné, ale konfigurace pozor, jako, jiná, že jo, a tak dále. Mluvte se mnou jako s blbounem. Čili vy spíš rozhodujete. Takže, no, jako reálně jo, a Renda sem tam s Hurvínkem tu válku jako vyhraje a má pocit, že jako to je v pohodě všechno. Jste rád, že jste tady, ne? To je Hurvínek. Ale já to myslím jako v tom nejlepším, jo? Že prostě vždycky jenom řeknu, jako jo, jako jde to vlastně i jinak, ale to tak chceš. Jako... Čili vy, když tak rozhodnete... Já mu poradím, že jsou i jiné varianty třeba. Teď řešíme, že budeme jako asi stavět dům, tak teď třeba řešíme, že Renda by chtěl, já nevím, elektrické prostě žaluzie. Tak teď já mu vysvětluji, že... Prosím vás, tolik, promiňte, jako ta okna vlastně. Vy si chcete pořídit dům, Renda dostal za úkol žaluzie vyřešit, vy děláte ten zbytek a teď jste mu vysvětlila, že by možná bylo lepší je řešit jinak, ty žaluzie? No, že jsou i jiné varianty. Jako... Že jsou i jiný, třeba dřevěný. Normálně. Normálně na šňůrku. Na šňůrku, vlastně. Takhle. Chceš nedálkové ovládání, že jo, prostě, víte co, no, z moderátora na pilota. Marketky by byly na dálkový ovládání a u Rendy by potom byly normálně na šňůrku. A to je naopak právě. Když mě by stačili na tu šňůrku. Vám. No a Renda chce prostě jako... A ty žaluzie, to je asi nejmenší položka na tom domě, ne? No a to je právě to. Záleží, jaké chcete mít, jo. A kdo chtěl víc dům, vy nebo Renda? Renda. Renda. Jo. Takže ty žaluzie, že jo.
A dokonce mě dělali nehodu, jako že mě vypadl motor. Pak mě vypadl druhý motor. Pak jsme nahodili a pak mě naučil otočit to letadlo. To jste vypadl vy, že jo? Ale myslel jsem na to, co by tomu řekli ty cestující, to otočil. No a pak mě vypnul motor, ještě mě rozbil klapky a s tím jsem šel na přistání, to nedopadlo. Hmm. Ale bylo to ohromný, jako bylo to jak v letadle, úplně. No, to jo. No, takže jako já jsem možná v tom zkušenější ve velkých dopravních. Než já? No jasně. Lítáte s těma prckama, ale já letěl s klasikem. No a ještě mě řekněte, to vám zavolají, řeknou, zítra chceme letět a vy teda musíte letět? Je to tak, no, v té předešlé práci jsem to měl většinou do 3 hodin, že jsem musel být připravený do 3 hodin a teď to máme takhle, že lítám více pro majitele toho daného letadla, takže 2-3 dny dopředu a to je v pohodě. 2-3 dny dopředu? Třeba teď mi říká dneska příští týden, tyjo, super, konečně si odpočinu, kam jsi říkal, že to jedeš? Na Malorku. Na Malorku, říká, já se tak těším, já říkám, tyjo, dej si na čelo all day holiday prostě. A když vy můžete jet s ním, ne? No právě, že to úplně tak jako... No je to malý, to letadlo, že jo, tam je to hned vidět, když je tam někdo navíc. A dělat takový, kdo je to, já nevím, to tady byla. Jsem přišel ráno, a tady se dělá, no. A tam ani nejsou letušky, nebo je jedna, ne? Tam u nás letuška není, dokonce nemáme ani dveře mezi kabinou a kokpitem. No já vím, já jsem tím taky letěl jednou. Tam se předpokládal, že by se něco stalo, že jo? A... Já jsem tím letěl a já myslel, že ta letuška byla pilotka, takže jsem jí hned podal ruku a představil jsem si, a to byla letuška toho malého letadla. Ale tam je to krásný, tam byl i gauč. No jasně, to máme taky. Máte tam taky? Máme taky. No ale musíte letět opatrně, zatáčky a takový... Když tam někdo spí, tak... No, a pak bylo krásný, že se nemusí dělat to odbavování debilní a přistáli jsme taky bokem. Všechno to bylo ohromný. Jo, všechno jo. Bokem. Jenom cena byla hnusná. To byla odporná. Tak je fakt pravdou, že na tyhle věci, jako co se týče takového adrenalinu, tak jsem dostala na 60. narozeniny skok paraglidingu. Standemu, takže jsem si skočila vlastně i tenhle skok a manžel by tohle neobsolvoval, to absolutně ne. Ten se bojí výšek, já jsem si toho užila velice. Já znám takový ženy, co takhle rádi skáčou a vždycky si říkám, to je určitá nevědomost. Oni skáčou, protože je nenapadne, že se to třeba nerozbalí vůbec. A tak to byl tandemový, takže tam jsem měla jistotu. Tandemový. Ale vy jste taková teda jaksi zase energická a... Pane Rostislave, máte nějaký zlozvyk? Mám zlozvyk, kouřím. Že kouříte. No. No a myslel jsem jako nějaký opravdový zlozvyk. Já nevím, možná si manželka vzpomene. Máte pravdu. Ta bude vědět. A tak. Ne, myslím si, že ne. Nemá, ne. A vy, paní Zdeňko? Taky, nevím. Mám nějaký zlozvyk? Ne, nevím. Nic. Nejsem si tak jistá, jestli máme nějaké zlozvyky. To by nás mohli posoudit potom jedině kluci, jako děti. Děti. No dobře, a vy jezdíte někam na chatu nebo něco takového? Jo, já jsem dostala od rodičů vlastně chatu, kterou rodiče postavili. Pardon, a tak to jezdíte tam spravovat a užívat si. Mě totiž hrozně zajímá, co tam dělá pan Rostislav. No manželka mi pomáhá samozřejmě, pomáhá. Jo. Hodná, ale co tam děláte, pane Rostislave? Pomáhá natírat, brousit. A ona je prostě typ člověka, který rád všechno rekonstruuje. I to, co už bylo zrekonstruováno, tak se rekonstruuje znovu. Ale takže teďko, máme práce nad hlavou. Teď jsem to odhalil. Já jsem se zeptal, co tam děláte, a vy jste řekl, manželka mě pomáhá. No a třeba kytičky? Tak o kytičky se starám já, manžel se stará spíš o tu zeleninu. Jo. Takže máme... Manžel dělá zeleninu, jo. Jako...
už tak, dělá do zeleniny. Když chce, tak si může hrát na zelenině. No, takže máme slovo. A třeba vaření, kuchyně? Tak velice rád vaří. Jo. Některé věci. Ha, tak já už to mám. Takže, co tam děláte? Co tam dělá paní? Manželka mě pomáhá. A co vaření? On velice rád vaří. Chtěla jsem říct, že rád vaří luštěniny. Jo? A má velice dobrý guláš. Já nevím, jestli to znají Pražáci, ale u nás se tomu říkají becochy. Což jsou becochy? Ty becochy, to jsou po ty Pražáci neznají. Velké fazole. Maslové. Takové ty tmavé. Tak z toho dělal perfektní guláš. Bez vás by to nebylo ono. Nehledě k tomu, já jsem viděl tu fotografii, oni o tom psali noviny o vás, to víte? Ano, ano. No, že jste měli 50 let a že jste byli na stejném úřadě, stejný den, 30. prosince. Ve stejný čas. A ve stejný čas. Akorát jiný starosta tam byl. Jdej se. Akorát jiný starosta, no. No tak to věřím. Ten už umřel, ten. No tak ono, pokud toho starostu dělá třeba ve 40, tak čekat 50 let na svatbu se každému nepovede. Ale já vždycky musel rozbít věc v hodnotě toho vzteku. Mě by nějaká marmeláda neuspokojila. Ne, to byla prázdná ještě. To byla prázdná. To byla prázdná. Tam nic nebylo. To nestojí za námahu. Cibuláka, jedeme. To ne. A pokud vyřeší nějaké drobnosti lehce, tak potom i ty těžší problémy začne zvládat. Já bych, tam je problém, co se definuje jako hloupost. No, kolikrát se stane, že za 14 dní ani neví, proč se pohádali. Jako. Ano, ano, to tak je, to je pravda. A to byste nikdy neměli tolik. No, asi ne, no. A když manželka něco vyčítá, tak po těch 5 minutách, až skončí, tak se zeptám, co jsi chtěla. A je to... A úplně mě odzbrojí tím pádem, jo. To přestane bavit, aby to opakoval. Nechtěl byste to, Rostislave, učit tohleto? To je výborný nápad, nechat jí 5 minut mluvit, aby říct, a co jsi chtěla? No. Ale taky na to musíte mít partnerku, protože na některá by třeba ztratila nervy, že jo? No, jeden můj kamarád taky měl takové řešení, že když se manželka s ním chtěla hádat, tak se sebrala, šla na procházku. A tak mi říká, no já už jsem 40 roku na procházce. Takže i tak se to dá řešit. Zajít si na procházku. No, tak většinou manželka jedla v zaměstnání, v práci a já taky jako v té době. A vy jste jezdil nějakou trasu pořád stejnou celý ty roky? Střídalo se to samozřejmě. Střídalo se to. No, protože ten člověk, co řídí ten autobus v nějaký oblasti menší, tak se stane součástí toho kraje. Všichni ho znají, on všechny zná, že jo? To je pravda. Ono, já jsem zjistil, že ta Ostrava je vlastně velká vesnice, jo? Takže ti lidé vás zdravili, ale víte, co bylo zajímavé? Že když jsem jezdil jsem pravidelnou linku, ale když jsem jezdil jinou linku a zaskakoval jsem za kolegu, tak ti lidi, kteří se mnou vždycky jezdili, mi nastoupili a strašně se divili, že najedu do centra. Jo. Že jedu k nemocnici. Oni jezdili podle obličeje. Podle obličeje, no. Ježišmarja. To je rozťačili do centra. No. No a třeba, když jste pak měli auto, tak jste řídil taky vy, nebo i vy, paní Zdeňko? No, tak já jsem se o volan rvala vždycky. Tak rvala, jo? Rvala, doslova. Jo, vy ráda řídíte. Do dneška jako jezdím, což mi manžel hodně vyčítá, že ho nepustím k volantu, že přece jenom ten osobák je něco jiného než ten autobus, no ale tak... A tam bohužel. Třeba my máme problém s partnerkou s řízením. Jako ten, kdo neřídí, hodnotí toho, kdo řídí a někdy i zastaví ten, co řídí, že si ten druhej může vystoupit.
Tak to u nás ne. Ne. To ne. Jako z mého pohledu manželka má různé návyky, špatné návyky jo. Samozřejmě. A kdybych ji měl hodnotit, tak zhruba trojka asi. Jo, jako. Ale na druhé straně jezdila soutěže. Měla tu odvahu a ona jezdila soutěže automobilové a dokonce z 20 aut, kde byli samozřejmě většinou muži, tak skončila druhá. Opravdu. Tak. Vy jste obdivuhodná idylická dvojice.